Já dneska chci více slov prohodit o té zázračné molekule C60. Nebudu úplně hovořit o žádném výrobku ani bevít výrobku, budu hovořit prostě o veřejně dostupných informacích o té molekule C60, které lze najít na internetu. A všeobecně to bych měl říct vlastně po každé, že ani bevít nemůžeme léčit podle zákonů, prostě léčí lékaři v nemocnicích podle platných zákonů, ale my můžeme tady spolu diskutovat a můžu vysílat na téma zdraví, zdravý životní styl a můžeme mezi sebou hovořit z hlediska vědeckého nebo pro vědecké a studijní účely. Samozřejmě, kdyby byl někdo nemocný, tak toho musíme odkázat, aby šel k lékaři. Tak ta C60 je prostě výjimečná molekula. Snad bych to ještě uvedl. Uhlíku na planetě můžeme najít několik forem. Uhlík ve formě diamantu, nejtvrdší nerost, ale uhlík taky ve formě tuhy, do tušky, abychom mohli psát. Pak byly objeveny ještě speciální formy uhlíku a ta poslední, o které vím, je C60 a pak jsou i C70, ale C60 je z nich nejznámější a materiálu, který jsem minulou sobotu jsem na něm pracoval, tak v roce 1996 získal Harold Kroto a jeho výzkumný tým za objev pozoruhodné molekuly C60 Nobelovu cenu za chemii, čili bylo to v roce 1996. A od té doby bylo uděláno, ani jsem to nevěděl, spousta vědeckých studií. Co je zajímavé, že my jako lidé, jako lidský druh, jsme z 21 až 23 % uhlík. Čili podstatná část našeho těla je tvořena uhlíkem, ale to platí pro tu celou organickou přírodu, že základ tvoří uhlík, ale vlastně všichni to známe už ze základní školy, když si vzpomenete na tu organickou chemii, tak všechny ty velké vzorce, vlastně jsou to samé Cčka, uhlíky, a k ním jsou různýma vazbama potom připevněny kyslíky a vodíky a další. Takže ten uhlík je z hlediska chemického pomyslnou kostrou našeho těla. Takže už to je výjimečné, protože je to základ. A základem je mít dobrý základ. To je základ. To je, bych řekl, logická věc. A vlastně byla objeven tento uhlík, který dokáže podle mnohých studií velice efektivně a až neuvěřitelným způsobem ovlivňovat právě ten náš základ v našem těle. A o těch věcech, které jsem našel k tomu uhlíku, bych chtěl pohovořit. Já jsem se dozvěděl o této molekule vlastně až v loňském roce, když jsem poslouchal vysílání Davida Wolfeho, to je vědec Američan, kterou sleduju už dlouho, vymyslel i nějaké výrobky, dělá prostě vzdělávací kurzy, retreaty, zabývá se výživou, super potravinami, takže skvělý chlapík. A on vlastně, od něho jsem se dozvěděl o té informaci, že ve Francii dělali pokus na myších a na potkanech a vlastně těm, kterým dávali ten uhlík C60, tak těm to prodloužilo život o 100%. Tuto informaci, jak jsem dostal, říkal jsem si, no tak to je zajímavá látka, o tom bych chtěl vědět něco víc. Ten David Wolfe mě rozesmál způsobem, jaký on to prezentoval, protože taky nabízí výrobek s C60 a on říká, dívejte se, já vám to řeknu jednoduše. Podle mě normální člověk by se měl dožít 100 let, pokud bude se dobře vyživovat, žít nějaký život v rovnováze. 10 piv denně asi není ideální do 100 let. A
A on říkal, a s touto C60 je to 200 let. Tak to mi trošku vyrazilo dech, jsem si říkal, tak to je sebevědomé tvrzení. A potom, co jsem se nastudoval spoustu věcí o tom, a co už máme prvotní účinky nebo zpětné vazby, tak rozhodně jsem přesvědčen, že ta C60 je výjimečná záležitost. Pokud nedržím puls, tak ji užívám denně. Dal jsem mamce, svým dcerám jsem dal, mamka poslala sestře C60 a doporučuji každému, aby ji dostal do svého těla. A teď bych chtěl přečíst pár věcí. Proč by člověk měl přemýšlet o tom ji užívat? C60 je 172x silnější antioxidant než vitamin C. Tak už to je zajímavá docela informace. C60 je antioxidant, super antioxidant, který neutralizuje reaktivní druhy kyslíku. ROS se označují a zmírňuje příznaky zánětu. Reaktivní druhy kyslíku. Kyslík vlastně způsobuje oxidaci. Jo? Tak jak železo rezaví, oxiduje, tak vlastně my oxidujeme, stárneme zevnitř. A to způsobuje kyslík. A tady tato C60 působí jako super antioxidant. Co znamená to slovíčko super? Běžné látky, když užíváme vitamin C, tak oni se spotřebovávají. Ale zjistilo se, že ta C60 působí v našich tělech jako katalyzátor. Čili účastní se těch reakcí, ty volné radikály se na ty molekuly C60 nabalí, rozpustí se, zlikvidují se, ale ta C60 se přitom nespotřebovává. Ona tam zůstává dál v tom těle a působí po dlouhé měsíce. Čili to je fantastická věc. Nám stačí mít v těle jenom malé množství a ona působí dlouhodobě jako katalyzátor. Proto je to super antioxidant. Jinak to jsem neřekl. Ta molekula má tvar jako fotbalový míč. Skládá se ze 60 atomů uhlíku a z 20 a 12, 5 a 6 uhelníků vlastně. Takže už ten tvar je zvláštní. Takže to je ten super antioxidant, to potřebujeme vlastně všichni ničit ty volné radikály, které bývají příznakem nějaké nerovnováhy nebo nějaké nemoci. Mě zaujala v prvé řadě vlastně ta dlouhověkost. To byl ten hlavní důvod, proč jsem začal o toto téma se zajímat. Ale co mě překvapilo, když jsem našel tři vědecké studie, které se zabývají 5G ochranou. To je prostě téma z mého hlediska super důležité, zabývám se jim dlouho. Vlastně nám, ale i veškerým rostlinám, ty záření, které jsou všude kolem nás, z počítačů, Wi-Fi záření, z televize a tak dále, z telefonu, je to škodlivé. Už vlastně pan Tischler, co založil Tischlerovy soli, napsal o tom knížku v 60. letech nebo v 70. mám ji doma. A tam píše vlastně, že veškeré tady toto záření je velice škodlivé, ale i pro rostliny. I v Česku na mnoha místech prostě kalamita kůrovce, ty lesy pořádně prohřídly, ale kůrovec určitě není příčina. Kůrovec je jenom důsledek nějakého narušení. A určitě, já jsem o tom přesvědčen, jedno z těch primárních narušení je, že vlastně se změnili to prostředí a že všude je nějaké záření. Ale to, co se plánuje zavést ve velkém 5G, tak to je několikanásobně horší, je spousta studií a mnoho vědců se vyjadřuje, že to je prostě působí přímo proti životu. A tady
píšou, vědecké studie ukazují, že potkani, kterým byly podávány molekuly C60, přežily vysoké smrtelné dávky radiace, zatímco 100% potkanů kontrolní skupiny zemřelo na radiační otravu. Jo, čili dělají pokusy na potkanech. Potkan, který nebyl chráněn tou C60, tak byl mrtvý. A kdo ji měl v těle, tak to přežil. Jo? Já všechny ty studie jsou na webu pubmed.ncbi.nlm.nih.gov. To je takové nejznámější zdroj, kde se uchovávají vědecké studie. A tady ty vlastně, co se týkají toho 5G, tak tady je pod číslem 30240826 a pak ty další dvě studie 199 14272 1731 7115, takže můžete si to najít i internetu. C60 chránila DNA a tkáně před poškozením 5G, neutralizací volných radikálů, předcházením oxidačnímu stresu a tedy ochranou před radiační otravou. Věřím, že toto pro mnoho lidí je velice důležitá informace. Dále, co můžete o C60 najít na internetu, je její antivirální a antibakteriální působení a působení jako imunitní booster. Podpora imunity, silná. A tady jenom namátkou. C60 se váže na HIV a brání replikaci viru. Jo, to je vědecká studie, která je pod číslem 1605049 3. Zabraňuje šíření lidského cytomegaloviru, chřipky A, hepatitidy C a dalších virů, včetně viru semliky Forest. Tak to je vědecká studie pod číslem 1820340. Potom další informace. Posiluje imunitní systém těla v boji proti růstu nádorů. To je studie 26733256. A snižuje závažnost alergií a může představovat nový způsob léčby astmatu, artritidy, srdečních chorob a roztroušené sklerózy. Jo, to jsou studie 175 79 089 a 244 09 811. C60 stimuluje produkci klíčových imunitních buněk, jako jsou bílé krvinky, které bojují proti bakteriím, virům a pomáhají v boji proti infekcím. Tak toto tvrzení zase vychází ze vědecké studie, které má číslo 26733256. Anti-aging, zpomalení stárnutí, prodloužení života. Tak to jsem zmínil, ty pokusy o těch potkanech, jo, kde se téměř zdvojnásobila délka života. Ale za jiných okolností, to je zase ve vědecké studii 15451059, se prodloužila délka života dokonce těch potkanů o 300%. Bevid je hodně žen zaregistrovaných. Určitě by je mohla zajímat informace, že C60 výrazně zlepšila užívání, výrazně zlepšilo zdraví pokožky. Při lokálním použití dvakrát denně po dobu 4 týdnů u akné průměrný počet zánětlivých lézí se výrazně snížil o 23%. Po 8 týdnech užívání byla míra redukce 37%. Toto je ve vědecké studii číslo 20887812. A ještě dále k té pokožce. C60 zvýšila hydrataci pokožky o 43%, díky čemuž byla pokožka jemnější a pružnější. Rovněž zvýšila průměrnou hladinu kolagenu o 33% po 28 dnech léčby. To je vědecká studie 25619806. C60 snižuje tvorbu vrásek a akné. Vědecká studie 23193890. Překonáním zánětu měla C60 terapeutický účinek na ekzém. To je vědecká studie 26810232. Tady je šestý bod. Zvýšený růst vlasů. Klinická studie na lidech dospěla k závěru, že léčba pomocí molekul C60 zvýšila během 6 měsíců rychlost růstu vlasů o 16%.
a u testovaných osob se významně zvýšil počet životaschopných folikulů. To je ve vědecké studii dokázáno 1922-3242. Některé zprávy uvádějí, že pravidelná aplikace na pokožku hlavy obnovila původní barvu vlasů. Sedmička. Výrazně navýšený sportovní výkon. C60 zabraňovala únavě kosterních svalů a následně zvýšila svalovou vytrvalost. Toto je ve vědecké studii 2808-6894. Po intenzivních trénincích došlo u sportovců ke zvýšení síly a vytrvalosti a zkrácení doby všech zotavení. Toto dokázala vědecká studie 2986-7560. Mě inspiroval vlastně k vylepšení té C60 kamarád Petr Tichý. Zdravím Petra, jestli se dívá. A on je sportovec, cvičí pravidelně, myslím, že denně. A on si sám měl zdroj na C60 ze Spojených států. A poté, co si otestoval z Bevitu výrobek, tak protein C60, tak mi říkal, že to je nesrovnatelné a že sám pociťuje na sobě výrazné navýšení množství svalové hmoty a energie. Osmička, zvýšená odolnost. A toto je teda hodně, hodně zajímavé, ale než to přečtu, snad řeknu. I ty vědecké studie nemůžeme brát jako důkazy, že nějaký výrobek takhle bude fungovat. Takže je třeba, není možné to dávat do korelace přímo třeba s proteinem C60. To by určitě úřady řekly, že to není možné a že takové jednání a taková prezentace by byla nepravdivá a mohla by být postižena pokutou nebo nějakým způsobem. Ale přesto z vědeckých důvodů toto si můžeme přečíst, protože to je až neuvěřitelné, ale jsou to vědecké studie, prostě, které se dají zopakovat. Jsou sepsány. Studie zjistila, že C60 zpomaluje růst nádorů o 76,5% a inhibuje metastázy o 48%, přičemž zvyšuje délku života o 22%. Či to pravděpodobně u těch, kteří jsou nemocní rakovinou. To je vědecká studie pod číslem 219-56470. Účinnost chemoterapie se zvýšila o více než 200%. Vědecká studie 2630-7837. C60 chrání normální buňky před poškození buněk vyvoláným zářením a zabíjí rakovinové buňky. K tomu dospěla vědecká studie 2058-2595 a vědecká studie 1707-9053. Tady znova je ta informace o těch krysách, kterým byla podána C60, téměř zdvojnásobili délku svého života a rakovina se u nich neprojevila. Čili toto byla vědecká studie krysy versus rakovina. Zatímco ty, které C60 nedostaly, uhynuly v rozmezí 2 let a některé uhynuly na rakovinu. Toto potvrdila vědecká studie 224-98-298. Devátý okruh. Výrazné zlepšení fungování mozku. Užívání C60 snížilo kognitivní poruchy související s věkem, podpořilo růst nových neuronů a zvýšilo rychlost učení a paměti. To jsou dvě vědecké studie, 251 29570 a 1707 9053. Probíhající studie naznačují, že C60 je potenciálním neuroprotektivním činidlem pro neurodegenerativní poruchy, včetně Parkinsonovy choroby. Vědecká studie 2504-3598. A tady snížená agregace beta-amyloidu v neuronech je nadějí a příslíbem při léčbě Alzheimerovy choroby. Číslo studie 2558-9720. A zařadil jsem tady ještě i desátý bod, podpora po očkování. Ale tady ještě důrazněji chci říct, že jedná se zatím tady jenom o názor
Ty Bollingera, který vydal začátkem tohoto roku v únoru článek, 8.2. vyšel ten článek 2021 a jmenuje se How to neutralize potential damage from mRNA vaccine, čili jak neutralizovat potenciální poškození mRNA vakcínami. Tento článek taky přeložil i je na webu otevřisvoumysl.cz, David Kormánek ho přeložil, čili kdo, koho toto téma zajímá, může se podívat i na webu otevřisvoumysl. Ale jak říkám, je to názor toho autora, takže možná, že to je příslib, ale pokud by to chtěl někdo tvrdit nebo udělat na to nějaký výrobek, musel by mít důkazy. A to by znamenalo vědecké studie, dlouhodobý vývoj a tyto důkazy v této chvíli nejsou k dispozici. Přesto já toho Ty Bollingera studuju léta. On vlastně, nevím, jestli už je to 7-8 let, možná víc, s manželkou udělali velký vzdělávací systém v Americe Pravda o rakovině a stali se vlastně celebritami. Pak udělali další vzdělávací systémy, kde pozývají hosty, ten o té rakovině, tam bylo asi 115 nebo tak nějak, prostě hostů, lékařů, lidé, co přežili rakovinu a co se léčili jinými než těmi oficiálními metodami. Já jsem to nastudoval a velice mě to obohatilo. Čili tento pán má moji velkou důvěru, ten Ty Bollinger. A přestože nejsou, jak říkám, důkazy ve formě vědeckých studií, tak si myslím, že pro někoho to může být cenná informace. A on právě tady v tom článku píše, že když se přidá k té C60 jod, zinek, kvercetin a látka PQQ, to je pyrrolchinolín chinon, tak by toto spojení mohlo být pomoci pro lidi, kteří jsou poškození po očkování. My jsme do té protein C60 všechny tyto látky přidali a všechny v přírodní formě. Je to takové třaskavé téma, či vím, mnozí z vás vědí, že i mass media, Facebook, Google a prostě Twitter hodně článků a prostě vyjádření na toto téma se maže, takže nechci moc mluvit na toto téma. A Jarda Dušek ten říká, jestli se chcete s někým pohádat, tak se s ním bavte o očkování. Všichni vidíme, že ta společnost je rozdělená, často se pohádali přátelé nebo rodiny, manžele dokonce někdy, že prostě část rodiny je pro očkování, část proti, čili je to téma jako třaskavé, ale jako myslím si, že je potřebné o něm trošku hovořit. Já jsem nedávno, můžete na internetu najít vyjádření od pana Roberta Melona, Melone, Robert Malone se to píše, Melone asi se to čte. To je dokonce jeden ze stvůrců té mRNA vakcíny, čili on ji vymyslel s dalšími spolupracovníky. Takže určitě, a můžete najít na internetu hodně videí s ním, takže je jisté, že tento pán asi, když ji vymyslel, tak něco o tom ví. A co jsem tento týden viděl jeho vyjádření, tak se vyjádřil, že lidé by tuto mRNA vakcínu nikdy neměli používat. Never ever, tam říká, za žádných okolností dokonce. Či to je silné vyjádření. Často si vzpomenu na vyjádření nositele Nobelovy ceny Luc Montagnier, francouzský nositel Nobelovy ceny, virolog, starší pán, přes 70, ten říká, že očkování budou v nich vznikat ty mutace. To je jeho názor. Sami si posuďte, jestli je to autorita, jestli může mít pravdu, nebo jestli je zmatený ten pán. A často si vzpomenu na vyjádření Kary Mollise, který je zas autor
PCR testu. Takže asi o nich něco ví, když je vymyslel a dostal za ně Nobelovu cenu taky. Cary Mollis, podívejte se na internetu. A už jsou tam i videa, asi 4-5 roků stará, kde se vyjadřoval už tenkrát velice tvrdě. Říkal, že s tím PCR testem se dá při troše dobré vůle dokázat cokoliv v jakékoliv osobě. Stačí, když tam je jedna molekula, a ta tam je skoro vždycky. Říkal, že to v žádném případě se nemůže použít ten test pro diagnostiku chorob. A vyjadřoval se mimo jiné i k tomu Fauciemu, to je šéf přes to očkování v Americe. A tam o něm říkal, že to je idiot, který ničemu nerozumí. Zvláštní, že před 2 lety, přesně před 2 lety v srpnu 2019, za záhadných okolností tento Cary Mollis zemřel. Nicméně naočkovaných je teď asi 2,45 miliardy lidí. A u mnohých se projevily vedlejší účinky. Na internetu teď kolovalo video s panem Ficem, bývalý předseda vlády, tuším, předseda vlády na Slovensku. Novinář mu dal otázku, jestli se bude očkovat, a pan Fico řekl, v žádném případě ne. A řekl tam případ z rodiny své, blízkou osobu, rodinou, kdy on řekl tomu novináři, po očkování spadla jak poťata a byla mrtvá. A doporučil tomu novináři, ať se jde podívat na neurologická centra do nemocnic, protože nejčastěji po tom očkování, pokud je nějaký vedlejší účinek, tak se týká srdečních a cévních problémů, čili sraženiny, ucpávky, cév, čili mozkové mrtvice, infarkty. Infarkt znamená ucpání. A druhá skupina poškození je prostě degradace nebo poškození kognitivních funkcí, prostě činnosti mozku. Takže já znovu opakuju, nemůžeme tvrdit, že toto zachrání lidi, ta C60, ale můžeme říct, že tvrdí to Tai Bollinger ve svém článku. Určitě, kdo by měl zájem, tak může studovat a odkazovat se na další a další, hledat informace na internetu. Tak, je toho spousta, není čas, abych to všechno četl do hloubky. Co je důležité, my jsme do toho proteinu našeho, kromě té zlaté a světelné esence, kterou děláme, jsme vyvinuli novou esenci, nazvali jsme ji diamantovou. A při jejím zpracování, prostě opakovaných destilacích a vlastně postup, který nezveřejňujeme, ale vychází z těch spagyristických postupů, tak používáme vlastně esenciální oleje a používáme šungit. Ale speciální formy šungitu, prostě elit a další, které jsou třeba 200x drahší než běžné formy šungitu. A takže to jsem rád, že tam je. Je tam spousta látek, nebudu teď všechno jmenovat, ale vyvinuli jsme taky vlastní způsob, jak vyrábět aktivní uhlí, protože nenašel jsem nikde, kde by bylo možné koupit bioaktivní uhlí, takže si ho vyrábíme sami, máme 100% jistotu, že je kvalitní a zpracováváme to podobným postupem jako všechny jiné proteiny, čili míchá se to za nízké teploty, aby to bylo raw vlastně 24 hodin. Dojde k úplnému promíchání. Je to poměrně drahý výrobek, 2470 korun. Takže věřím, že pro některé skupiny lidí je to moc dát z rozpočtu. Ale co je podstatné, že ta C60 působí jako katalyzátor. Takže pokud je pro mě ta částka vysoká, nemusím si dávat 3 lžičky denně, dám si na špičku, dám si 0,5 lžičky nebo 1/3 lžičky, pak mi to vydrží třeba i měsíci, možná i 2, když budu šetřit. Ale to, že dostanu do toho těla aspoň trošku, může mít podle mě
můj názor, může mít cenu zlata. My jsme tu C60, vlastně já jsem se od nich párkrát zmínil a je to asi 3 týdny, co jsme ji dali do prodeje. Myslím, že to bude teď přesně 3 týdny, možná dneska. A výsledek je, že po 3 dnech to byl nejprodávanější produkt měsíce a když jsem se minulý týden udělal statistiku za celý rok, tak C60 je na prvním místě ze všech výrobků. Tak to předčilo všechny moje očekávání, protože vlastně je to i první vysílání, kde podrobněji hovořím. Já jsem zmínil jenom, ještě než jsme ji uvedli na trh, pár věcí. Pár lidí natočilo nějaké videa, ale žádné velké setkání jsme nedělali, nic speciálního. A najednou je z toho bestseller číslo 1. Tak já si to vysvětluju tak, že lidé prostě podvědomě nějak cítí, že toto je výjimečný výrobek a že by měli mu nechat nějakou pozornost a zvážit, jestli by nebylo dobré podpořit svůj organismus, svoje tělo, svoji psychiku a nechat tady tu C60 působit v našem těle. Takže to je, co se vám. To je to, co jsem vám chtěl dneska říct. A budu rád, když napíšete i nějaké další svoje zkušenosti. Lidé, co natáčeli videa, většinou hovořili o tom, že energeticky je to nabudilo, ale některé zkušenosti byly i jiné. Kolega zase cítil detoxikačně, že se pročistil a někdo zase cítil klid a i psychika, že byla sklidněná. Prostě každý máme v tom těle určitou jinou formu nerovnováhy a jestliže ten uhlík začne vlastně ničit ty volné radikály, působit proti, na všech těch úrovních, co jsem četl, co jsou ty vědecké studie, a začne se opravovat vlastně ta kostra, ten základ našeho těla, tak vlastně to už je jedno, jak se to projevuje ve výsledku, ale důležité je, že vlastně k těm reakcím dochází a že se obnovuje naše tělo na té buněčné úrovni, na té molekulové úrovni. Takže děkuji všem za pozornost, mějte se fajn a ahoj.